Divadlo v Příbrami bude opět patřit dětem, a to v neděli 26. května. Za vstupné 60 korun na celý den se děti mohou nově povozit na čtyřproudové autodráze, prolézt si lanový park ze slap, projít si indiánskou louku nebo se bavit na 11 pouťových atrakcích, mezi které patří i Loch Nesska. Neděle 26. května bude divadlo Antonína Dvořáka v našem městě patřit celé jen a jen dětem.